Do dlouhodobého testu jsme dostali přenosnou nabíjecí stanici Powerness Hiker U500 a dneska ti ji rychle představíme. Pokud náhodou nevíš, k čemu je takovej kram dobrý, tak sleduješ do konce. Přenosná nabíjecí stanice je vlastně taková velká powerbanka, která má kromě větší kapacity i celou řadu různých výstupů. V kompaktním balení je LiFePO 4 baterie o kapacitě 35 Ah, která váží jenom 5,5 kg a na rozdíl od olověných článků můžeš využívat skoro celou její kapacitu. To už jsme tady ale jednou vysvětlovali. Tahle stanice má integrovanou i nabíjecí elektroniku a BMSku a s přiloženýma kabelama ji dokážeš nabíjet z domácí zásuvky, ale i z autozapalovače. Ten druhý způsob je v praxi trošku pomalejší, ale o tom až později. Samotné tělo je pocitově velmi kvalitní, spasování dílů je naprosto příkladný. Na horní části se nachází indukční nabíječka na mobilní telefony, která splňuje standard QI. Horní madlo je opět velmi pevný, v zavřeném stavu má lehkou aretaci. Spodní strana stanice má 4 pogumované nožičky. Na přední části potom najdeme displej, který zobrazuje procenta nabití baterie, odebíraný vaty a odhad času, který při současné zátěži baterce zbývá. Hned vedle je integrovaná LED svítilna se 3 módama. Ta nebere skoro nic. Pod ní je autozapalovač plus 2 12V výstupy na konektor. Ty dávají až 10 Ampér. Další oddělení nabízí 5 USBček. Z toho ten malý USB-C a ten velký pod ním, ty dokážou energii vydávat i přijímat. Takže v nouzi můžeš nabíjet třeba i nabíječkou na mobil. No a poslední výstup je zásuvka střídače na 230, která dává až 500 W. Vzhledem ke kapacitě baterky by ale plnou zátěž zvládla asi jenom hodinu. Při zapnutí měniče vždycky na chviličku naskočí větráček. Při odběru z 12V zapalovače byl Hiker naprosto tichý. Tady máš ještě jednu vychytávku od Powernessu. Skládací solární panel, tenhle s výkonem 80 W. Ve složeném stavu nezabírá moc místa. Na tloušťku má jenom 3 cm. Na první pohled zaujme tahle kapse na zip, která chytře schovává regulátor s displejem, kabely a konektory. Kromě konektorů pro připojení ke stanici je tady dokonce i USB-Cčko, kterým můžeš teoreticky nabíjet i telefon. V praxi je ale potřeba trošku lepší počasí, než máme dneska my. 80W panel se skládá ze dvou částí. V zavřeném stavu je drží magnet a pro podepření je vzadu vyklápěcí nožička. Dneska je pod mrakem, takže z toho nepoleze více jak půl ampéry. Ale i to stačí na malinký oživení baterky. Teď už ale jdeme na náš první praktický test. Zajímá nás, jak dlouho zvládne Hiker napájet přenosnou kompresorovou ledničku. Po připojení vidíme odběr kolem 60 W. To odpovídá údajům od výrobce naší ledničky. Při 30% stavu baterie by lednice běžela 2,5 hodiny, ale ve skutečnosti to bude víc, protože termostat ledničky kompresor pravidelně vypíná. Máme vyzkoušený, že při chlazení na 6 stupňů Celsia běží lednička asi jenom 20 minut z hodiny. Po nabití na 100% už Hiker odhaduje 15 hodin, ale opět, to je jenom, když běží kompresor. Během naší cesty se baterka zvládla dobíjet z autozapalovače a držela se kolem 95 až 100%. Na noc ale nabíjení vypínáme a lednička jede jenom z nabíjecí stanice. Druhý den ráno je docela kosa. Počasí se nám zkazilo ještě víc než včera a tak se kompresor lednice moc nenadřel. V baterii nám tak po 12 hodinách provozu zbývá stále 66%. Při našem druhém testu na milovický offroad summer party už to bylo samozřejmě úplně jinak, protože venkovní teplota přesahovala 30 stupňů přes den a v noci nespadla po 20. Když je ale vedro, většinou je i slunečno. A tady nám solární panely dávaly pěkných 1,5 ampéry, i když stojíme v polostínu pod stromem. Baterka tak držela celý den 100% a v noci spadla asi na 45. V posledním extrémním testu jsme ledničku přepnuli z 6 stupňů Celsia na minus 20. Prostě na mražení. Tím se podstatně zvyšuje doba, po kterou kompresor běží, ale i tak to Hiker zvládnul a ráno zbývalo asi 20% baterie. No a tím se dostáváme k otázce, pro koho je tahle přenosná stanice vlastně hodná. S čistým svědomím ji můžeme doporučit pro víkendové výlety
a za určitých podmínek si dovedem představit její použití i na delší cesty. Záležet bude hlavně na tom, kolik kilometrů denně ujedeš a kolik hodin jí tak budeš nabíjet. Pokud budeš stát několik dní na jednom místě, bez solárního panelu se asi neobejdeš. Největší výhodu vidíme v univerzálnosti použití a ve snadné přenositelnosti. Stanici používáme v našem Jimny, ale občas ji půjčujeme i kamarádům, nebo si ji bereme na služební cesty. A když ji zrovna nepotřebujeme, necháváme ji prostě doma a šetříme váhu a místo v autě. Mimochodem, během letní bouřky nám pomohla i doma, když na několik hodin vypadl proud. Jako záložní zdroj pro mrazák nebo čerpadlo kotle ji využijeme určitě ještě mnohokrát. Za cenu okolo 10 000 korun určitě nejde o levné řešení, takže pokud nepotřebuješ přenositelný zdroj, doporučíme ti pro kempování spíš pevnou instalaci do auta, jako máme třeba v Transitu. Jeho stavba ale není téma pro běžného uživatele a použití je prostě jenom v tomhle autě. Solární panel má záruku 2 roky a samotná stanice dokonce 5 let. LiFePO baterie uvnitř stanice by ale měla vydržet bez problému 10 let a panel možná i díl. Ještě doplníme, že solární panel není v ceně stanice a musí se přikoupit. Jak jsme ale demonstrovali při testu nabíjení z autozapalovače, ne každý z nás ho bude potřebovat. Hiker U500 v naší redakci zůstává na dlouhodobý test. Pokud tě zajímá víc informací, tak prostě odebírej náš kanál, protože za pár měsíců se zase přihlásíme s poznatky z dlouhodobého používání. Moc děkujeme společnosti Sunnysoft, která nám poskytla stanici do testu. Díky, že nás sledujete a těšíme se zase příště, zase z nějakého výletu. Tak ahoj!